jen na krátko. Bůh veškeré milosti, který vás povolal ke své věčné slávě v Kristu Ježíši, vás, když nakrátko snesete utrpení, sám zdokonalí, utvrdí, posílí, postaví na pevný základ. 1. Petrův 5.10 Uprostřed nesnází a běžných tlaků každodenního života můžeme někdy zvolat. Jak dlouho, pane, Nedohlednu dál než na dnešní bolest. Co přinese zítřek? Pomůžeš mi i potom? Tato otázka je naprosto naléhavá, protože Ježíš řekl: Kdo však vytrvá do konce, ten bude zachráněn. Jak čteme v Markovi 13. kapitole, 13. verši. Vějeme se při pomyšlení, že bychom byli mezi těmi, kdo odpadají a zahynou. Hebrejům 10:39 českého ekumenického překladu. Nehrajeme si. Utrpení je pro víru v boží budoucí milost strašlivou hrozbou. Je proto úžasné slyšet Petru v slib sužovaným a znaveným křesťanům. Bůh veškeré milosti, který vás povolal ke své věčné slávě v Kristu Ježíši, vás, když nakrátko snesete utrpení, sám zdokonalí, utvrdí, posílí, postaví na pevný základ. 1. Petrova 5.10. Toto ujištění, že nebude otálet déle, než můžeme vydržet, že odstraní nedostatky, které nás trápí, a že na věky pevně ustanoví to, co tak dlouho skomírá, pochází od Boha veškeré milosti. Hospodin není Bůh určité milosti, jako například dávno minulé milosti. Je Bůh veškeré milosti, včetně nekonečných, nevyčerpatelných zásob budoucí milosti, kterou potřebujeme, abychom vytrvali až do konce. Víra v budoucí milost, posilovaná vzpomínkami na milost minulou, je klíčem k setrvání na úzké a těžké cestě, která vede k životu.